Tohle je Minecraft. Jaj bože můj. A tohle si lidi zaslouží like, takže dej like na video za 3, 2, 1, prostě ho tam. Prostě dej like, kámo. Spadl jsem ze židle kvůli tobě teďka. No každopádně, tuhle stylovou kšiltovku si můžeš objednávat i společně s tímhle Vakušem! Dole v popisku, bráško, takže objednávej, naběhej na Real Geek, znáš to prostě, dokud tam ještě tady tahle čepica je. No každopádně, ejhoj kácvíkečky, já jsem dneska vás teda vítám na úvodní stránce Minecraftu. No a proč tady nejsme ve hře, ale jsme takhle na začátku v launcheru? Je to z toho důvodu, že dneska budu reagovat a zkoušet ty nejstarší verze Minecraftu. Takže si zkusíme úplně první verzi, nějaký alfa verze, nějaký beta verze a uvidíme, jak Minecraft vypadal předtím. Každopádně, jak jsem řekl na začátku, budu se rád, když dáš like na tohle video pro YouTube algoritmus. Říkal jsem to už v minulém videu, ale YouTube algoritmus špatně doporučuje moje videa, takže jakýkoliv like hrozně moc pomůže. A dneska mi do komentářů napiš, od jaký verze si začal hrát Minecraft, nebo jestli hraješ třeba Minecraft na mobilu, tak mi to prosím napiš do komentářů, jako vždycky vám dám nádherný srdíčka. Takže lidi, jdeme teďka tady do instalace, dáme nová instalace a sjedeme úplně co nejvíc dolů. No, dobře, já mám tady Forge úplně dole, jo, protože hrajeme modovaný Minecraft kvůli roleplayům, ale nejstarší verze je tady Old Alpha RD, prostě nějaká stará alfa, je to ta nejstarší verze, hádám. Jo, vypadá to, že jo? Takže lidi, já tady dole teďka máme nepojmenovanou instalaci, což je teďka ta verze, kterou jsme zapli. Takže klikneme na hrát a uvidíme, co to udělá. Doufám, že mi nevypukne počítačka. Lidi? Tohle je Minecraft. Tohle je teda první verze Minecraftu. Máme tady nějaký super flat a kámo, on je to naopak. Ty pokládáš bloky levým tlačítkem a ničíš je pravým. Hej, tak to je třeba mega divný. A dívejte na tu texturu toho cobblestoneu. To vypadá úplně hrozně. Takhle můžete kopat, takhle můžete stavět. Takhle vy, když postavíte sem, tak tady takhle vyplníte trávu. To je mega hustý, OK. Featurka, úplně v nejstarší verzi Minecraftu. Let's go. Nemáme tady ani žádný full damage, ani žádný HP, ani žádný inventář. Nemůže ičko, ečko, nic. Prostě jenom ničíte a pokládáte bloky. Hele, tak já jdu tady něco vytvořit. Lidi, a teď jsem vytvořil slovo like, který bys měl dát na tohle video. Prosím, dej ho tam. A ečko mám trošku větší. Hele, lidi, na tohle video nesmíte dát like. Na tohle video musíte dát like. Okay. Co mě se zajímá, co se stane, když se tady úplně půjdeme jakože dolů, kámo. Jak je to hluboké? Je tady vůbec nějaká kejvka? Spawnou se tady vůbec nějaký kejvky? Kámo, pomoc, my padáme do vojdu! Ne, my umřem! Tady není žádný chat, žádný game mod, nic takového. Co? Co? Já jsem zpátky. Mě to teleportovalo zpátky, lidi. A nebo já jsem se nějak teleportoval. Jo, aha, já jsem se Erkem teleportoval nazpátek, jo, to jsem udělal já. Reálně ten svět, když se teďka na to dívám, ani není nekonečný, že jo. Tohle je prostě jenom nějaká super flat placka, kde si prostě stavíte, kde jsou žádný zvuky, žádný nastavení, hnedka se to hodí do hry. Tohle je prostě nejstarší verze Minecraftu, takže já myslím, že tady už není víc co dělat. Já mačkám escape. Jo, ono tady není ani žádný menu, mě to hnedka prostě vyhodilo ze hry, OK. Jdeme zkusit jinou verzi Minecraftu. Takže lidi, další verze, kterou jsem vybral, je InvDev verze Minecraftu, která je extrémně známá. Teď jsem i z téhle verze dělal několik zajímavostí, nějakých shortů. Takže lidi, InvDev znamená vlastně Infinite Developer verze Minecraftu. Tady v téhle verzi poprvé byl Minecraft svět nekonečný, takže generace byla nekonečná. Mám dojem, že tam byly Farlands, ale teď si nejsem jistý, jestli je to tato verze nebo jaká jiná, to mě když to opravdu v komentech. Každopádně jdeme si teda zkusit tuhle verzi Minecraftu, mám dojem, že tady už má být crafting, má být tady nějaká generace světa, takže tohle už bude o něco zajímavější. Takže lidi, jsme tady a dívejte na ty stromy a na ty mraky, kámo, to jak vypadá, počkej, hele jo, můžeme být takhle, počkej ono, Steve, kámo, jak běháme, dívej. No každopádně náš Steve teda nádherně rozhazuje rukama. Vidím, že tady už máme konečně jump, ale nemáme tady ani sprint a nemáme tady ani hungerbar. A teď se nám úplně pokřivila ruka, kámo. Každopádně lidi, v téhle verzi Minecraftu už můžete normálně kopat, nejsou tady stále žádný zvuky, není tady nic extra. Mám dojem, že tady není ani žádný nastavení. Sváně dáme escape. Počkej, je tady jenom. Počkej, options. Hele, máme tady nastavení obtížnosti, takže si dáme normál a schválně si tady budou nějací mobové, takže teďka si takhle přehodíme verzi a jdeme těžit takhle nádherně stromečky. Tak otevřeme inventář. Proč nejde otevřít?
Jo, to je Ičko. Tady v téhle verzi lidi je to Ičko ten inventář a ne Ečko, jak jste zvyklí teďka v Minecraftu, že to máte hnedka vedle VSAD. Ale mám dojem, že normálně krumpáč a tyhle věci by tady měly být, takže si dáme krumpáč a zkusíme si udělat i meč. Jo, meč je tady taky. Já chci nějaký moby, mě zajímají skeletonové a zombíci. A úplně ještě, že nemůžeme sprintovat a nemůžete si ani změnit field of view, takže to úplně hrozně jako přiblížený ten Minecraft. Mně se hrozně líbí ty stromy. Extrémně, tady tahle zelená barva je fakt strašně pěkná. Fakt, když by ty stromy v Minecraftu vypadaly stále takhle, tak si vůbec nestěžuju. Jako chápu, že nemají jakoby osvětlení, ale prostě vypadají furt dobře. A tady vlastně neregenerujete HPčka, vy se musíte najíst, abyste regenerovali hápka. OK, lidi, mám další nápad na další úkol. Musíme najít potravu, musíme najít jídlo. Hele, vycraftíme si lepší nástroje. Vidím, že nástroje mají tady i durabilitu, takže v téhle verzi už byla i durabilita nástrojů, hodně hustý. A tady tenhle blok, co to je? To je gravel. Že jo, že to je gravel, uká? Jo, ono mi to ani neukáže, co to je za bloky, tady nemá ten jako názvy, ale pravděpodobně bude gravel, jo? Jo, padá, OK. Tuhle verzi bych fakt lidi projel a jestli vás tady tahle série, nebo tady tohle video celkově bude bavit, tak můžeme z toho dělat sérii a můžeme zkusit třeba zahrát prostě survival tady v Alpha Minecraftu, to by bylo mega hustý si myslím. Pec tady je, má úplně divnou texturu nahoře, prostě pá kamen a viděl jsem, že jsou tady i slebíky, takže si uděláme, proč ne, uděláme si slebíky. Ten krafták se kope pomalu sekerou. Ta sekera normálně nefunguje na krafták, normálně jsem to kopal pomalu, ale na stromy to naštěstí funguje, takže si ještě natěžíme nějaký stromy. Fakt mě ale extrémně štve lidi, že tady není žádnej sprint prostě, že nemáte tady sprintování. Heleme se, máme tady první kejvku a máme tady první uhlíčko, let's go, a taky jsem si všiml, když vyhodíte takhle item, ty itemy se stále otáčejí směrem k vám, že nejsou jakoby 3D na zemi. Mě celkově zajímá, jsou tady vůbec v téhle verzi mobové, já si myslím, že jo. Určitě tady minimálně bude creeper, který jak víte, tak vznikl vlastně z prasete, že noč prostě to podělal. A vidím tady prvního mobáka a druhý další mobáky. OK, dobrý den, ovečko. Jo, počkat. Vy když jste jednou bouchli do ovce, tak ona dropla vlnu a vy jste ji nemuseli zabíjet. Tak to je mega hustý. To je třeba úplně extrémní featurka, ono v téhle verzi asi ještě nejsou nůžky. Tak, pojďte prasátka, zabijeme tady prasátka, máme masíčko. To masíčko se by the way nestakuje, což je taky mega divný, prostě že on to úplně bere mega moc místa v inventáři. A musíte to takhle vypalovat po jednom, což je mega neefektivní. A dívejte na tu texturu ty pece. To je úplně WTF. A proč když to maso opeču, tak to má texturu hovězího. Vidíte, já vnou mají opeču prasečí maso a má to texturu hovězího. OK, tak to je mega divný. Lidi, každopádně tam vidím extrémně moc vody a zajímá mě teda v tom případě jedna jediná věc. Jestli, mě furt čtve úplně, jak musím mačkat to ičko místo ečka, vždycky se musím naklánět přes ten mikrofon, ale zajímá mě, jestli je tady vůbec lodička. Není, OK lidi, není tady lodička, takže to je velká škoda. O, máme tady trošku hlubší kejvky. Dobrý den, jdeme se podívat hlouběji. Máme tady torčky, fungují, vypadá to, že úplně stejně, položíte svítí, i když to světlo teda dělá o dost menší, to je divný. Ale jsou tady nějací mobáci. A máme tady svoje první irony. A doufám, že tady jsou i diamanty, kámo, já bych chtěl mega najít diamanty, lidi. Fakt, my hrajeme prostě Vanilla Minecraft a reálně mě to baví, protože jak tady v tomhle fakt funguje všechno úplně jinak, jak ta hra vypadá úplně jinak a prostě nemáte tady ty možnosti, tam mi to přijde o dost těžší a o dost jako zajímavější, hele, houba. A nejsou tady hlavně žádní mobáci, tak to mě zajímá, jestli mobové se spawnují jenom v noci, že třeba kejvka a jako tma na to nemá vůbec vliv, jestli třeba jenom noc. Takže schválně přečkáme až do noci a uvidíme. Dobrý den, o, máme tady první lávu, to si děláš srandu. Lidi, my jsme teďka teda narazili na extrémní kejvku, nebudu kecat a tam to jde ještě hlouběji. Ale fakt to vypadá tak, že v téhle kejvce nám nic nehrozí a reálně žádní zlí mobáci tady nejsou. Máme už 24 ironu, let's go, tyjo, já normálně tady miním líp, než když hraju normální Minecraft, ty brdio. Natěžíme nějaký uhlí a rychle si jdeme vypálit svoje poctivě natěžené irony. Takže lidi, děláme si oficiálně svůj první iron krumpáč v téhle verzi Minecraftu. Viděl jsem, že tam šla udělat motika, což je mega zajímavý, takže možná můžeme i něco sázet v téhle verzi Minecraftu. A let's go, máme konečně svůj první iron krumpáč, hej, s tím to je mega rychle. Proč mi přijde, že ten krumpáč je rychlejší než v normální verzi Minecraftu? Úplně, kámo, jaké efficiency. Dámy a pánové, i koňáci, koňáčky, další důležitá otázka. Jde tady vycraftit kyblík? Jde! OK, let's go, bereme si lávu, kámo. Bereme si lávu, dobrý den, lávo. Máme úplně stejnou texturu kyblíku jako dodnes s lávou, OK. A můžeme ji tady takhle hezky rozlít. Jo, ona teče nějak rychle, dobře. Hele, lidi, musím říct, že je to třeba popravdě extrémně creepy to hrát bez těch zvuků. Já úplně čekám za každým rohem, že na mě něco vyběhne. Ježiši Kriste!
Kam jsem to spadl? Zásadní pravě do Minecraftu nikdy jakoby pod sebe a kam já jsem to zalít teďka? Představ si, že by tady teďka byla ta láva, ty brďo. Já teďka mluvím o tom, že se bojím každého kroku a všeho prostě a najednou tady hopru prostě pomale do lávy. O, máme tady zlato! Let's go, OK, máme tady první zlato, nevím popravdě, jaký má vůbec využití v téhle verzi, ale bereme ho a já bych fakt chtěl najít ty diamanty. Dobrý den, děkuji, lezeme zpátky, tak dobrý, nic se nestalo, všechno je v klidu. Teď jsem se všiml, jak ty bloky se ani nestakují jakoby do jednoho pajlu, ale prostě se točí tady takhle jako různě, ale u těch bloků každopádně ty 3D jsou, itemy 3D nejsou, to je mega divný. Je to fakt jako reálně nádherný vidět, jakou cestu prostě Minecraft za svůj vývoj ušel a kolik let tady prostě s náma je. Je to mega hustý takhle vidět. A máme tady armor! Let's go! OK, dobře. Tak v tom případě jsme teďka extrémně vybavení. Nahodíme ho na sebe. V téhle verzi asi nejsou diamanty. Lidi, jestli prostě to víte, tak mě opravte v komentářích, ale přijde mě divný, aby prostě ironový armor byl úplně full, když by tady jako byly diamanty. Takže lidi, už se škrábeme nahoru, doufám, že jdu správně. Jo, vypadá to, že jo, a venku máme dokonce tmu, ty brďo. OK lidi, tak tohle je extrémní tma, tady nemáte ani nastavení té grafiky, jak prostě v tamtý verzi Minecraftu, takže tady máte prostě permanentně moody. Proč mně přijde tahle verze Minecraftu hezčí? Lidi, já si nemůžu pomoct. Dívejte na ty stromy, jak jsou úplně nádherně zářivě prostě zelený a dívejte na ty hvězdy. Wow, ty brďo. A hele, máme tady normální bublinky, takže se normálně můžeme i utopit, tak schválně, co nám to udělá, když se začneme topit? O, nám to ubírá armor, co? Počkat. Nám to ubralo půlku armoru? Máme jako, nám to normálně ubralo hit z armoru a máme jakoby o půlku armoru to, takže armor jsou jakoby další HPčka v téhle verzi. OK lidi, tady, jestli tam budete chtít nějaký pokračování, tak tady bych se normálně reálně zabydlel. Takže lidi, poslední verze, kterou jsem zvolil, je první beta verze Minecraftu, takže opět uvidíme, jaký rozdíl tady mezi alfou o Mojang, co nám to tady vyhodilo úplně za intro. OK, máme tady moc a texture packs. Máme tady soundy, už když klikáme, tak to dělá zvuky, OK, takže si to trošku hnedka stáhneme. A lidi, teďka jsme v Minecraftu beta 1.0 a vidíte, už máme zvuky, konečně, šlapeme hlínu a chodíme, vidím, že stromy už nejsou tak hezky zelený, takže hnedka trošku změna v grafice, jo, o, máme tady ty zvuky těžení, nebe vypadá už jinak, jo, ty mraky už jsou ty průhledný klasicky, na který jsme zvyklí. A stromy vypadá jinak, takže tyhle věci už jsou prostě jiný. Tak, schválně, crafting bude asi úplně stejný. Hele, vidím, že už máme i názvy nad tím, už nám vyskakujou, takže to je taky rozdíl, který tam nebyl. Taky mě zajímá, jestli už se stakuje to jídlo dohromady, takže zkusíme na nějaký zvířátko. Random se před náma spavnou slepice, dvakrát, třikrát, ty slepice reálně dropují jenom peří. A jak mi to ubírá ten krumpáč, úplně tu durabilitu mi to úplně extrémně ubírá z toho. OK, tyjo, zabili jsme 4 slepice, už nemáme skoro to. No, vidím, že tam mobové se spawnou těsně před náma, což je divný. Máme tady už dokonce krávy. Oh, máme tady jíl. Normálně už můžeme dělat cihly. OK, takže už tady máme dokonce i takhle jíl. Dělej. Hej, ale to je hustý, tady tyhle zvuky kráv si reálně ještě pamatuju. Jakože z Minecraftu. A oni dropují jenom kůže. Takže počkat. Ovce dropují jenom vlnu. Krávy jenom kůži. Prasata jenom maso. A slepice jenom asi jako pírka na šípy. Je tady postel. Není, tady na co vám reálně je vlna. Kámo, já jsem úplně čekal, že tady bude postel. V betě verze Minecraftu ještě není postel, tak to si děláte srandu. A jsou tady dokonce navíc už i kaktusy. Okay. O, creeper! Máme tady creepera, já jsem ho viděl. Já jsem tě viděl, chlape. Pojď sem. No hurá. Tak, děkuji pane creeper. Je tady pavouk, máme tady pavouka a ten teda po mně, fuj, to je hnus, ten zvuk, přestáň. A tady, dobrý den, au, pojď sem, zdrám. O ne, o ne. Jít do kejvky bez věcí nebyl dobrý nápad. Takže po naučení z tohle videa, nechoď do kejvky bez věcí, nekopej pod sebe a prostě... Já nevím. Dej like na video, dík. Ej, hoj, Ikon Family.